Edvazer a Žurika, dneska je to společně s Modestán s Boťou, ahoj. Čau, chlapi. No a dneska je to možná nová série, proto... Co to je? Flera, pojď sem, pojď sem. A flera, ne, kámo, to je granát. Modestou teď. Není, to není granát. Podívej, jak ho to odpálilo. No, ty... No, to je strike, vole. No a dneska jsme si s klukama řekli, že máme trošku náladu tady zanovat lidi, co jsou tady v onlineu. No a právě proto dneska nehrám žádnou minihru, ale jdem si užít trošku toho onlineníku. Určitě dejte lajky, komenty a hlavně odběry. My jdem na to. Kde jste, chlapi? Mrtvej, no, kde bych byl, když jste mě odkouřili. Ale ještě dáme a pánové, předtím, než začne videjko, budu moc hájit sekundu na dolu, popisku máte tam můj merch, budu moc hájit se ho pořídíte, a tam taky hackery, budu moc hájit se ho pořídíte i hackery, a sociální sítě jako Twitch a Instagram, dejte tam follow, tak tam úplně do toho největší hangár. Já tam možná mám taky stíhačku, ne, já mám jinou vlastně. Co tam máš ty, Modesto, za, ne, za druhýho, do druhýho, levo. Říkám do největšího. Jenom vystup, já nemám žádnou stíhačku. Já budu ty nemáš nic? Někomu, no. Ty jsi jeho příživník? To asi ty. Kamo, co děláš, ty nevidíš stíhačku, ty krása. Jedu doprava, vole! Ty nevidíš stíhačku? No se nevědeš, Modesto. To fakt. No tak to je pro jednoho. Ježiši! VTF, ty máš stíhačku? Jo, teď já jsem si zavolal laser. No tamhle je něco velkýho. Tak si to vem. Jo, tam je to velký letadlo, ne? Ty vole, ne. Počkej, jak já jsem taky vzal hydru, vole, no vole. Letím. Modesto, ale nedělej s... Nedělej... Neboj. Ne. A kam letíme? No, lidi všechny a ty máš granáty, bomby, až uletíš do vzduchu, tak můžeš spatřit F-ko a pak vypadnou ti bomby. Jasně, F-ko. Fakt ale. Já trochu pošolíchám. No, stop. Ty vole! Můžeš to dát? Ne, protože mě Botman zesolil. Tak byla mi schutná, ale nebyle. Jednou klikem to vyplo vrtuli a koukal jsem jak letí. Můžeš to leď za náma, jo? Vem si vrtulník a leď za náma. Vrtulník tam jsou vrtulníky, ne? Ale já než se tam dostanu zase, ty vole. Pojď vidět, zpomal. No já hledám to první. Nervuji, vole. Já neřvu. Ale to je bojovej, na křižovatce. Dobře, dávám nálet první. Víš tam? Dávám druhej. Co? Je mrtvej? On už žije? Mám cheaty. Pryč. Rychle pryč, jo, rychle pryč, vola. Vidím ho. Ty pičo, to jsem já! Ty debile! Já jsem nezaměřeno. Aha, já jsem minul! Mám to bylo to za sebou. Já taky, vole, odkaď! To je debil. Můžeš to pomůžeš nám trošku? Držu mu. Já jsem viděl padák, tak jsem mohl říct do toho lehčitem. On Můžeš to umřel s nějakým záhadným způsobem. Dostal, mrtvý! Nice, easy. Yes! Jaký byli? Tam je má někdo tu kaťušu. A jo? No jo, tak vole, to je naše, to je naše, vole, že jo. Mare, si stíháš? No já... No. Počkej, stíháš je naproti mě! To vojenský, ne? A dostal jsem! Mojo! Jdi mi. A já jsem taky stíhač... Snažím se. Někdo začal volat zrovna teď, nemůžu střílet kvůli tomu. Přijď ke mně, já mu nám navádím, dělej. Zatím zajedu, teďka, počkej. Počkej, to nejseš ty, stří na mě borec, a on umřel, dole, aha. Dole. Bude se potřebujeme vyzvednout. Jedu. Dostal jsem, Botmane, ty jsi... Botmane, potřebuji pomoc, kurva, ale mi dává na jednu ránu, Modesto, něco dělejte. Jo, aha, to je cheater, tak nic, no. Ty jo, tady borec má nějaký kamion červený, vole. No já už si jedu tyhle na letiště, vole, proto. Nebo ne, že kdyby byl kousek, by se mohl sejmul tankem, vole. Můžeme bát to, vole, tankovou jednotku. A kam mám jet zatím, na letiště? Na letiště. Tam je ten borec s tím červeným kamionem. A nevím, kam jede, vole, doufám. To... Ty vole, co to je za auto? Kamo, tak jsem se asi nezavolal, ty vole, já jsem se zavolal nějaký jet? Nebo ten borec musí sem, kámo, na ten... A moment, kamo, jestli jsem borec jede s tím kamionem sem za mnou, tak kamo dostane hroznou raketu. Takže explozivní hrábu nemůžu koupit víc, vole, mám jenom 40. Dobrý, zničil jsem to letadlo. On se fakt jde, ten borec, on se fakt jde. Jo, ono mu to skončilo, kámo, já jsem mu fakt zničil ten, ale ono mu to skončilo. Au, já jsem urval křídlo. Ne, žiju. To je úlet. No, jsem na letišti. Mrtvej je. Dobrý.
Tyve, dostal dvě sniperky. Mrtvej, po druhý. Chlapi, už to nevydržím, ale. Já tam budu dřív jak Modesto, ještě určitě. No tak jestli máš opresora, tak jo. Mám vrtulník, chlapi, mám vrtulník, to je možná, že zachrání život. Dám ti. Ty vole, pozor, ale značky, značky, kámo, značky. Uhni od něj. On je AFK, dobrý. Dobrý, ale půjde po mně, bože, půjde po mně, vole, už je, musí být kámo na straně jako kod. Musí být na straně. No to je to, furt nebo. Nebo. Nazdar. Nebo, co? Nice, dobrý. Dobrá. Pozor, bude s vrtulníkem za náma. Letím na něj, on zlítá, ne teprve, on zlítává. Asi jo, a co má za vrtulník? Jedna, druhá. Ten čurák. Máš tam stop. Něco mě zaměřilo. Něco mě zaměřilo. Já, máš tam ozbrojený vrtulník. Tak já jsem myslel, ne to, jo ty, a proč po mně přiletěla vrtulní? Rakita, ty čuráku. Tak to byl ground jednotka náka. A vem si ten malej. Ale já neumím střílet, jo. Teda řídit. Na kopci je, na kopci, tady nasraný na kopci. Nasraný na kopci, dobře. Ten Modesto tady to? Jo, to jsem já. Ten Modesto sestřelo. Pohodě, vyřešený. Tady ten, a ten druhý je horší. Zaměřuje mě, nebo kdo mě furt zaměřuje? Mě to vole zaměřuje random. Tady ten je horší, tady ten je horší, kámo, tady ten borec. Jedu ho tím opresorem. Aaaa, raketa! Pracujeme na tom. Chovanej. Jo, dobrý, za skálu jsem se schoval, teď ty musíš. Mrtvej, je mrtvej. Jo, ty mám, já jsem dostal druhou pojďte raketu. Pojďte sednout ke mně někdo, já budu střílet a vy budete řídit. tohle se střílí jenom z jednoho. Dojebal se ho, kámo, kdyby jsi to byl. Já kámo. Musil jsi, jo? Pomá postavit tohle. Jak chceš, vole. Ne, dobrý, už nechám. Ty mi nemyslíš, že tě nevybavím ze spoda. Ale bude to. Ne, do píči. Co je, názor? Podaří to. Dobrý, žiju. Ty tam zastavil někde. Je dead. Ježíte, já bejt vám, bych jel do města, ty vole. Já bych možná koupil nějakou lepší tu, nějaký lepší vybavení, vole. Můžeme, proč mi dáváš friendly fire, Modesto? Ty mě vyzvedni, ale boutý. Ne, měl si tam svoje, ještě za mě střílel. Nech toho. Jo! Bude vole píču, tady kolem mě jezdí, ty vole, já tu snipuju. A ve chvíli, kdy se nastoupí do toho vrtulníku, jak dostal hlavu. To je debil. Jdu ti naproti, dám jako dvoj. A jdeš, mi to jedno. Jak to, kámo, to vydrží jako víc? Jo. On si dělal o jednu střelu víc, kurva. Instručen tam jezdí ve městě a vzducholoď tam je. Co? Co děláš, Boťo? Jdem do toho instrugenta. Za tebou je nějaká čtyřkolka. Nezajímá mě teďka. Mrtvej? Jo, zabránil jsem gamblu. No výborně! Ty lidi budou se rozjet na strany na nás. Nevadí. Tady řeším to oranžový. Nazdar, pindio. Jdu si pro něj taky, jo? Běž, já tamhle vidím dva. Oni střílí policajti, se nic neviděl. Já čekám na vlak, hoši, hned jsem u vás. Tu jste, kámo, mohu doslova bejt čtyřikrát, vole, jako. Ti blázni tamhle? Jo, tady byl jeden z nich, vole. Moje za mnou je 80 policajtů. No to já si mě nic neudělám, kámo, já uvidím. Říká, u nás je zelená bedna, kousek od nás. Já si vedu hydru, počkej hu. Kamu kdo vymyslel dvě, že na nemocnici bude přistávací plucha pro hydry? To si dává nahoru, tak jdu. To jo, ale kdo to vymyslel, kámo, že se tady bude spolovat. No ale tady není helipad, kámo, tam kde je moje hydra. Na nemocnici úplně nahoře je? Tady ne, kde je moje hydra, tak není. Jo je. No to jo, ale ne, tady kde je ta hydra, ty píčo. Pojď ukrást to kargo hlavně, je tam dole někde. Jsou tam dva, ne? Nejspíš jo. Nevidím, je tma, kámo, je tma. Vidím ho. Nepojí. No to je ono, Modesto. Teď jí. Pojď to vzít. Teď to kargo můžem vzít a to, plnout ho mi. Komu, co se tady děje, na mě skážu policajti z mostu. Tady borec jede tam borec autem, jo? Já borec autem. Borec jede mrtvej. Dostal se zaměřování, kurva, raketa. Ne, vyskoč. Dobrý, ty pičo, kámo, co se tady děje? Pojď to nejdřív. Běžím, plavu. Švihl jsem to. No to je potřeba, Modesto, ale. Já čekám na ten vlák. Kámo, to už si děláš za nás prdel. Ale to každou chvilku tady musí být. To jsi strašně zbytečný, že ho zatrnáš to v obědech mapu. Už po mě dobře zbenga. Drž se, Botvene.
Já jsem policajtu se zbavit nejdřív. No tady zažívám docela policajní brutalitu. A nemůžu střílet z toho auta? Můžeš. No tak proč to neřekneš? Mám klasický. Přistávám. A zavolej Lestra, jo, až nastoupíš. A ty máš klasický, já ty pičo. Vole, tak ale já myslím, že to máš dělej. Na to. Na stop. Kompas, jedem. Jeď kompas. Můžeš to pomoct nám. Já nemůžu to považovat, že mám kompas. Můžeš to. No. Dělej něco. Kamo, nejdu s tebou, nejdu s tebou, nejdu s tebou. Už jsem tady stejně. Tak toho. To piče, ještě. Ty vole, to není možný, vole, co se tady děje. Mám to skoro doručený. Kamo, Moreso, jsi nejhorší spoluhráč, kamo, jako jde reálně Dač. Nejhorší. Mám to, ujebali jsme mu to. Ale jestli mi vyjde to, co chci udělat, tak to bylo dobrý. Do prdele, Moreso, fakt. Jak to dlouho budeš ještě dělat? No tak jde do vlák. Znova, Steel the cargo. Co jsi to objednal za auto? Prdele, nej... Jako vůbec. Nejlepší auto. Kukot. Ty počkej, tady to stejně jde zaměřovat, tady to. Někdo ho zabil asi. Jo, zabil, ne, je to zelený, ne. No ale pohybujte se někde okolo železnice. Jsme ve městě, kámo, doslova. A tady tam projíždí vlak. Ty přijdeš? Ty přijdeš? Ne, ale už tu musí být každou chvilku. To je zdarma úplně. Beru, jo? Či já to vezmu, ty jsi úplně jako hovno řidič. Kde to je? Já už to mám, to bylo tady dole. Aha. Nechně. Dej mi to. Time remaining, ono to za 3-4 skončí. Kamo, to kde seš? Kamo, no tady furt na tom místě, na tom toho letiště. A už přijel vlak? Seš? Nejede vlak, já nevím. Víš, kamo, nejlepší? Že tady ty koleje, kamo, nejezdí vlak, jenom bych se ti chtěl říct, jo? Když tady projel předtím, jak jsme se tu kropili. Aha, tak to se asi koukal na jinou kolej. Já to seru, já jdu na Morista. Já jdu taky na Moristem, vole. Musíš se na ten vlak objeví, ale zničí mě to jedno. A fuck, borec, dobrý, je mrtvej. Opět nejsem ve stíhačku, jdem na něj. Stíhačku? Já jsem chtěl pro toho Huntera, aby mohl taky střílet Modesto. Ne, ten střílet nebude za to, co dělá. A počkej, až se tam objevím. Ty budeš litovat toho, že jsi to vůbec takový něco udělal. Je tady můj Hunter. Ale bylo, tak já nevím, tady furt svítí zelená na těch, na těch těch kolejích. No to znamená, že auta můžou jet, ne, debile asi. No auta na kolejích, ne? Kokote. Já se z vás pozoru, chlapi. Nech to. A neznal? To si ty? To jsem čekal, jo? Ty jsem ti to čekal. Celou dobu, co se tam je? Já už letím za tebou, kámo. Já už letím za tebou, ty retard. Tady máš první. Tady máš druhou. Já nevím. Dobrý, já teď jsem úplně vajzluji od těch kolejí, vole. Jestli tam teď pojede vlak, vole. Přistanu ti na vlaku, jo? Přistanu ti na vlaku. Ale jestli po mně zaútočíte, tak se budu bránit, jo? Nebudu útočit, nebudu. Mode se netřej, pojď. Kámo, on debil tady střílí, oni se splašili autem, se splašil helikoptéra. Kde jezdí vlak? Tady jezdí vlak, viď? No. A z jaký strany jezdí strany? Tam teď jak je letíme tím směrem, tak na druhou stranu, jakoby. Tak na druhou stranu, dobře, super, tak díky. Jo, tak jsem zvědavý, kam chceš teďka, když se to rozvojí. Tak, a teď kam, Modesto, tudy nebo tady? Jo, tady už nevím. Tak zkusíme tudy, jo, Modesto. Tak já. Boťo, ty jeď na druhou, tam. Ne, nebudu tě tam pomáhat. Jo, Boťo, pojď, pomoc mu. Nebudu tě tam podporovat, tam jsem. Ty vole, tak já nevím, jako Modesto, kreček. Ty vole, tudy nejezdí. Já jsem se to dostal do piči, na slepý kole nějaký. Tam je borec, ještě tak to bysme mohli říct sebou, vole. Ten vlak? Ne, borec. Juj. Vyřešeno. Bylo to lepší, ne? Strašně vlak, vole. Ty taky někdy zastavuje, vole, myslím. Tady mývá zastávku, no, u toho dřev industriálního průmyslu. industriálního. Vidím ho! Ne, já mám si prdom odestal. Chudák natřenej. Už jsem zranej. Nechávám ti tady helikoptéru, to je tvoje, jo? Děkuju. A já si zavám hydru a budu lítat hydrou, protože tady to mě fakt nebaví tady lítat. A já bych chtěl motorku, ale... Ty vole, tak si ještě vybírej, ty kreténe! To, ty buď rád, že ti nechávám něco takovýhleho, vole! Děkuju. Má to ten padák, nebo ne? Jo! Má to ten padák, nebo ne? To je bude zlítá, kámo, pozor! Aby tě nesestřelil, jo? Modesto. Ty ale ne, ty vůbec tam nekoukáš ten vlak, já se si na to vyseru, vole! Jestli teď ti projel, ty debile, tak jenom jdebu. Ty jsi! To nejde převáží, vole. Je dead? Ne, jak to, že jsi dead? What, jak mě sundal? Pomoc, Batmane! Na letišti? Jo. Nazdar. No tady, když se stopnete, tak každý dvě minuty zatroubí vlak, ale nejede.
No tak on je neviditelný, on je jako reporter. Já jsem debil, já jsem zmáčil blbý tlačítko. Tak já zase nemám hydru, kámo. Modesto, kámo, kvůli tobě jsem zničil, kámo, už dvě hydry. Vrtulník. A vlak nikde. Ty pičo, kam čumem jsem to dal do stromu. Ne, někdo mi volá. A tu, fajn. Ano? Baďo. No, to je. To pojď ke mně. Kámo, ti džopiče, já jsem úplně na skále, někde v hobnech. To pojď ke mně, kámo, neumu. Našel to aspoň ten vlak? Jo, oni se nemutli, jo, mám vlak. Dobrý, tak jo. Já ho rozpíčím na sračky. Ne, vlak ne, počkej, já jsem napředku. Ale Modesta, až ho vidí, tak ho zabijem. Pojď sem ze skály. Jak tam náš C4 na tu přední lokomotivu teďka? Pojď tam 5C4 a ona myslím, že ho může zničit, a nejsme si jistý. Ne, nemůžeš. Já myslím, že jo, fakt. A netří na ten vlak, jo, potom, vole. Jo, jo. Je ten vlak. No pojď, že no. Máme. Ne, ne. My už jsme na vlaku. A jo. Jo, už vás vidím. No pojď. Už vás vidím, běžím. Zbrzdi to, zbrzdi to. Já to nemůžu zbrzdit. Pomoc. Kde jsi? No poběž. Co prdele. Poběž. Už běžím, už dělej, běžím. Dělej. Nech to. Za to byl tak borec. Za... To byl nějaký borec, kámo. Rychle, kámo, musíš. Vem auto, přijet, dělej. Poběž. Čurák, ty vole. Co je Modest? Dostal, Modest je mrtvej, poběž. Poběž! Ale já to nedoběhnu ten vlak tak takhle. Tak si vem to auto nějaký. A kde je, a kde je? Za tebou je borec, pozor! Vadio, fakt to nezničíš ten vlak. Já myslím, že jsou 25 těch vlaků totiž, že fakt nezničí, ale nejsme si jistý. Dobře, hele, ale teď z něho neslízejte, jo? Vyzvednete mě tu za 4 hodiny. Ho? Ne, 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 ani píču, ne, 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 prosím. Já se tam k vám nedostanu asi. Ne, prosím. Vem si auto. A jeď. Já bych rád, ale tady není, já ti se nedělo nic. Prdele. Už jedu, Mori. Prej Morec, zdar Mori a Modesto. To je ten, co ti dával na piču, na Modesto. Tak to je šéf je kokot. Čurák. Čurák. Aha, prosím. Čau, pozor, ne, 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 nesražně, nesražně, nesražně. A šupni se, no. A má cenu věc za tím skočím, vlakem? Skočím. Dobrý, dobrý, já už jsem tady dole. Dobrý. Nemá cenu věc jakoby na druhou stranu. Ne, no, je, ne. To je, kamo, to je dobrý. Kamo, tak je pičus, ale ten týpek. Kamo, tak prostě ujej. No, popros, popros ho. Vyjebanče! Jeď naproti tomu vlaku, jeď mu naproti, Modesto, fakt. Jo, jak asi, když jsem mrtvej zase! Opresor to asi, počkej, ne, on fakt jede po nás. To je svině. To je možná nějaký můj enemy, vole. Ta píče mi nebo takhle trefit. Nazdar. Dobrá. Jo. O ne, Moďo, rychle se zvedni, kámo, rychle se zvedni. Dělej, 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 mám ty poslední. Máš, let's go. Kud to je? Rychle dolů, od nás teď se tady bude snipit, za, ho. Kač, jedu, borci. Dostal jsem jí. Dostal jsi, ty vole. Bez skoku. Já, už jedu. Pane, dělej. Okej, okay, dám triček jak zmrt. Pojď. Ne, tady jsou šutry. No, jedu dobře, no. Jedu dobře. Jo, Modest, to jedeš dobře. Si podívám se ještě radši jednou. Ne, ne, neď! Teď jedeš úplně na druhou stranu! No, teď naproti. No, ne! Teď jsme nahoře! Ne, už jsme dole. Ne, tak se podívej, kam on jede! On je u windmillu, jede! Ty piče, na druhou stranu pojeď! Aha. Borec, druhej. To je on? Mik, mik nějakej. No, to je sráč pěkný. Máš pozdraví drze. Je mrtvej, je mrtvej, je mrtvej. Ne, on ne! On taky do mě střílí, do píči. Držím vlák, neboj. Super. Či já zabiju toho Mikmika, já zabiju toho Mikmika. Pojď to stíhneš nasoupit. Já zabiju toho Mikmika, jeď, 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 jeď. Dostal! Ale má obrněný auto nějaký. Já vím, vole, ne, to vidím asi. Jebanec. Dostal po druhý? Hodně dobrý. Dostal! Dostal? Dostal, ale jsem mrtvý, kámo. No, on mě jezdí zabije ten debil. On je na straně, jak jsem sebral toho presora, vole. Ne, kámo, teď prosím, botmane, na to ser. Je to seš ty ten Bengál? Jo. A jo. Já si půjám vlát, ne? Tak jde do píči, ale. Jo, Modest, to dám trik. Nech toho, počkej. Kokote. No jasně, zveď to na mě. Doufám, že když uvidíš, že nestřílím, tak nebude... Dobře. Klidu, v klidu, mír. Já si srandu jenom. Kam jste na tý kolej, pojebaný? Tady teďka stojí vlak u nás. Stojíte? Jo vlak stojí. Čau, Modesto. Stojí. Jedu, chlapi, už jedu. Pojď. Jsem na kolejích. Potřebujem tě tady.
Čau. Zase za píčoviny. Ne, experimenty. To už jsou experimenty. Já se tady zastavím na benzínce po cestě. No, halo. Tak chceš nabrat? Nech toho, nebo ti budu muset zabít. Dobře, promiň. Kam on to má za sebou, on tam má modest do toho borce, kaho, co nás napravoval. Tak modest do toho se asi dozal za sebou. Já jsem skočil pod vlak asi, nejdobrý. Pojď, to zvládně, já ten poslední. Jdu. Pak ber Heavinu, kámo, odeb ho. Zabilo mě to. Ne. Je mrtvej, kámo, pojď. On mě zabil, kámo, odkaď. Já potřebuji nějakou kámo pomoc, a vy mi vůbec nepomáháte. Já jsem tam za chvilku. Celou dobu vám pomáhám a vy nic. Modest to je zbytečnej. Ne, já to potřebuji mít epický, ten nástup na vlak. Epický, ty jsi tam ještě nebyl na tom vlaku. Koukni Mary na mapu a řekni, až pojede. Já nevím, kde je, ale kámo. No za náma ne, však jsi na vlaku. Nejsem ještě. Aha. Teď jsem na vlaku. Tak dobrý. Já čekám tu. Kde čekáš? Tady, u toho. U čeho? No u toho vlaku, to tunel. A teď je v tunelu už dávno ten vlak? No teď jo, já skočím. No jo, když tak ho vyzvedni, jo? Ne, já jsem spadnul! Nesko... Bojo, brať se pro mě. Kouká na Modesta, počkej, Modest skáká. Je tam? Nevím, čumí blbě na ten vlak a nic nedělá. Je tam? Asi jo. Je tam. Ty vole, let's go. Naše by se uspěšila, vole. Konečně. Tak a teď pojďte všichni. Musíme se dostat kámo všichni a tím jsme vyhráli, vole, a už to ukončíme, vole. Díky, jeď. Če, musíme se tam všichni postavit, vole, a tím jsme vyhráli, kámo. Celý GTA online, vole. Ne, ale já to seru, vole. On nějaký lepší určitě ho vymyslíme, než že stojíme na vlaku. Kamu zase! Pojď, zvedni se. Aha, trubka. Sedám, tam, chlapi, sedám! Nice. Máme to, jo? Hala, už je benga jdou. Du. Ty mě to nedaj. Já bych se zhrál v tunelu, vole. Tak dělej, dávej, co se stane. Nad nás to přistane. On už letí, že jo? Koukej nahoru. A jo, on už je tady. Au, strop mě trefil. To je debil. Ty vole, on tam je, vole, s laserovým nějakým... Nestihl jsem to. Nevím kde, ale nevím kde. Blbče! Dobře, zabil jsem, já jsem za tebe! Kámo, neproč se stojíš takhle? No nic, dámy a pánové, tohle to si myslím, že pro videjko bude všechno, točíme tu hodinu 20 minut! Aha, no tak jo, doufám, že se vám to líbilo, pokud chcete další píčoviny v onlineu, budu moc rád, že dáte like, komenty, odběr, jsem moc velice vděčný, jsem zvědavý, co z toho vymyslí home. Mějte se krásně, dámy a pánové, jinak, hackery v popisku, můj merch v popisku, sociální sítě, Twitch a Instagram v popisku, dejte mi na followy a mějte se krásně, ahoj! Ahoj, yeah. Ahoj.